Tak čau, to je tady Michal, vítám vás u 127. dílu mojí nekonečné série a jak jste si chtěli nás poznat, tak dneska se budeme novinovat designu naší skeleton farmy, kterou jsem postavil v livestreamu, který byl tenhle minulý pátek, takže jestli jste někdo neviděl, tak se určitě pojďte na YouTube, je zase záznam a postavili jsme, kromě toho, že jsme vám těžili na náš vedlejší projekt suroviny, tak jsme se tam teda postavili i takovou skeleton farmu a dneska se budeme věnovat tomu, že nic jiný nadizajnujeme. Já jsem ten skeleton spawner našel za kamerou, když jsem hrál tamhle vzadu v horách, který nejsou lidé, protože jsem si zapnul mlhu, rozhodl jsem se, že s ní budu hrát, takže tady mám zapnutou mlhu na tu největší část. Na těch 0,8, takže já to asi nemusím dělat prodlužovat, pouštím si stopky, dneska máme pondělí, 22. února, čtvrt na 11 dopoledne a hodíme si pár dolů a já asi můžu jít ukázat, kde ta skeleton farma je, takže asi pouštím souřadnice a ta skeleton farma je na souřadnicích X 396 a Z1. A jestli se někdo ptáte, proč si ve 127. díle stavím skeleton farmu, tak je to z jednoho prostého důvodu, protože chci mít dostatek kostí. A mě tolik nejde o ty šípy, jakože na tom luku mám infinity, ale spíš mě jde o ty kosti. Na bone meal, kdyby se náhodou někdy hodil. Třeba jenom na pitomý barvení skla. Tak jsem se rozhodl, jestli to postavím. Takže byl jako je old school projekt, no. Takže já se tady teďka dopravím, takže nejdřív půjdeme na to Z1. A tam teď už potom trefíme. Jau. Kudně hezky je. Jo, tady si to vybavuju, tady ty stromy. Ale to kousíček. No, tady. A tady ta hezky je dolů, to je. A my jsme to našel, když jsem šel tam od toho vodopádu, co je vzadu. No, jinak by mě zajímalo, proč tady to je takové rozglifovaný, tady to úsek, protože třeba tady v tom bloku nic není. Tady v těch dvou bocích není tráva. Tak a tady je ta skeleton farma. Tady máte souřadnice, pojedete tudy dolů, dolů, dolů. Pořád dolů. A tady to najdete. Já nevím, já se na to odkopu. Tady vidíte? Tam blbce už se spawnuli. Takže já to tady zase zastavím. Jo, jinak hrál jsem za kamerou. Kudy, to jsem si mohl ještě udělat. No nic. Byl jsem včera u Gold Farmy a tohle je výsledek, takže... Shit. No nic, čili já ještě ve střihu rychlosti skočím domů a ozvu se, až budu zpátky, čili zase tady se uvidíme a už tentokrát s vyklizeným inventářem, takže za momentík. Tak, takže já jsem ve skladu, hodil jsem si perly, jakož to je jenom furt rovně, takže to byla rychlovka a nevím to teda, co to bylo, tady něco umřelo. Je, tak, dobré, takže uvidíme, tak, takže pať, hop. No, máme těch bloků už dost, takže tohle uklidíme. Tak, hledám se, nevím odkud, já to golden apple mám vlastně tomu toho spawneru v truhle a emeraldy ještě. Ale mě tak napadá, že jsem chtěl i designovat, ale přece jenom jsem si nevzal matroš žádný, takže si vezmu nějaký matroš. Přemýšlím. A přemýšlím nad tím opravdu dost, počkat, tady to si můžu vypnout zatím, že kde to mám ty věci. Sklo bych do toho možná nějaký chtěl zakomponovat, počkejte, já si možná vezmu sklo. Aha, já jsem bůh, já ho mám vlastně nahoře. Co je tady? Je, tady koukám, chybí v item frameu. Ale chtěl by se, tady něco mám, jo mám, paráda. A jo, co teď když všechno vezmu, tady nějaký nedrorek mám. Mám to, že ten hodíme do výpalovny, ať se přepálí, a mám z toho další. Tady něco, ne. Wow. Jo, tady. Já bych chtěl spíš RS lampy, jo. Říkejte, tady něco je v kvarcu? Výborně, máme kvarc. A jo, já ho zakomponuju do toho. Tady něco, ne. Tež ne, to jsme vlastně z toho všeho udělali bloky. Tady si doberu možná nějaký jídlo, že už mě pomalečku dochází, takže tady třeba takhle ještě si doberu půsták. 18 kolejí, pěkně. Dva minecarty, wow, dej, odkaď. Tak, a ještě si budu chtít zajít pro... No, to se nebude asi nám jízdí tady ten design. Nebo nevím, jak to udělám. Počkejte, to jsem to chtěl. Ach, jo. Přemýšlím, co jsem chtěl, já považuji si do toho přece jenom nezakomponuju dřevo, ale ne dřevo, protože potom až... v
tom. Teď nebudu zatím prozrazovat v čem, ale má dřevo ještě času dost. A nic. A já mám tady to. No nic, já se ještě skočíme nahoru pro sklo a já jsem zase zapomněl obnovit ty stopky, když jsem teďka zapnu nahrávání, takže sklo. Chodíme do výpalovny ten netherrack ještě, ať se přepálí na další stonebricky, už po nějaké sám netherbricky, takže kdyby do toho chtěl zakomponovat do toho designu, tak vzhledem k tomu, já říkám, že dojdu do výpalovny a běžím teďka, no, to je jedno. Jsem dneska nějaký zmatený, tyjo, takhle po ránu. No co, jak jsou jarní prázdniny, takže mám na to práva, že hop. Tady to tady zahodíme, co tady klidně respawnuje, tady to se přepálí, jak to vypadá. Ach, už to všechno přepálí, paráda. To zkusím taky natěžil v livestreamu. Říkám, to livestreamu to bylo hlavně takový hodně pohodový. Tak, skočím se vyspat, páči, nám zase zapadá slunce a... Ježišmarja, už zase, tak. A... Tady se vezmu zatím to sklo ještě. Sklo. Moc to tady teda nemám, no. Takhle to teoreticky možná i mohlo stačit, uvidím. A můj cíl bude jednoduchý. Nejdřív se vyspat. Potom tam zajdem teda. Takže... Já si doberu další perly, páč tady ty mě za chvilku dojdou. Takže perly opět. To... V podstatě to je jenom rovně, takže... Pustit souřadnice, abych to mohl hlídat. První perlu. Udělám to stejně, jako jsem se dostal sem. Druhou perlu. Myslím, že to bude někde 3 nebo 4 perly, tady to. Tahle cesta. No, prosím, tam je ten kopec, za kterým to už je, takže... je úplně v pohodě tohleto. No, další perlu, pojď, hlavně ne dolů do té řeky, prosím. Kudy, říkám, hlavně ne dolů do té řeky a on skončí uprostřed řeky, no to snad ne. Já, to teďka to letělo nějak nahoru. Je to nějak dlouho trvalo. Než to dopadlo. Tak, tady už ty perly házet nebudu, protože už to je tady. No, výborně, paráda. Takže souřadnice máte. A já si můžu jít, takže... Jdeme. Já mám pocit, že jsem se tady někdo kopal cestu dolů, takže... Že to bylo tady? Ne, tak tady to nebylo, ta cesta. OK, takže tady nebyla. Tak. Já jsem tady někdo kopal cestu, že by to možná byly tyhle ty dva bloky. Jo, tady to je. Tady jsem si kopal cestu do té pádové místnosti, protože já budu zabíjet pádem. Aspoň nějaký torče v rychlosti. Aspoň něco vidíte, ale není to tak malý to video. Je to ta pád z 23 bloků, měl by je to zabíjet, je to odzkoušený. Zkoušel jsem si to v tom livestreamu, takže... Je uhlí. Já vlastně teďka už nejsem v tom, já tam jak se byl ten kobol na té stěně, tak tam se to rozděluje, tady ta cesta dolů. No, železo, no paráda, akorát, že mi to trošku teďka vadí, protože mi to zaplní akorát zbytečně inventář, ale... se dá dělat. Tak, ať mě to tady nesnižuje efektivitu toho spawnu, tak to celý zahrabu tady tu díru, co jsme teďka vykopali. Se nemůžu když mě jít nikde spawnovat, tady jsem se to kopal tady, takže ještě tady to. Takhle to celý zahrabat. Tam taky něco hoře. Jo, tam je vlastně ten kobol, jak se tam rozděluje. No ale ty hodě tady už by se někde měl být a mám pocit, že... No to už jsem dokonce i pod tím, takže... Vracíme se k tomu kobolu a hod nebudu dělat žádný své akce, ale... Slyším netopejra. Tady je možná poblíž tisky, jo? Takže žádný svoje akce, ale hezky podle toho, jak jsme si to dali. No, a mě došel shooter, no to je pěkně. A já musím tam nahoru, no to je ještě lepší. Kudy, jak mě budu jít shooter? Jasně, já jsem se zahrabával, že pozor. No, že by to bylo tady? Tady to je, paráda, že já jsem to takhle přepísk. Tak to hop. A tady to je, tady vidíte, že už je dokonce nějaký loot z nich. A já jsem si možná mohl vzít na nic, tak to je jedno, že... Teďka mým prioritním cílem je... Teďka skopeme. Jo, tady je ta jeskyně, jasně. Creepři, no do prdele. Kde je ten druhej? Kde je ten druhej? Tady.
Vytnul tím mečem, ne? Prdele. Švédi, táhněte někam. Ale dobré. Toho zabiju už. Snad. Prosím umři, prosím umři. Ne. Uf. Dobrý, ono naštěstí ten meč dává takovou damage, že to zabije ten oheň. Umři. Umři. Dobré. Kdybych možná to hezky tady mohl prosvítit. Tady ještě to vlastně ani prosvětlo, ale dáme sem tady bricky. To samý jsem. Říkám tady té rychlosti provizorně kopaný v tom livestreamu, že to se následka nikdo nehodnotí ten design, jo. Jo. Aha, to je přesně toho, čeho jsem se bál. Tady takhle a prostě tady tam nahoře, jak je ta tma, to vrchní, tak tam je ten spawner. To je takhle pád. Nic jinýho, to je prostě jednoduchý. No. A když by se někdo ptal, jak jsem to udělal, tak se pojďte na livestream. Ke konci jsme to dělali. V začátku jsme těžili, pak jsme dělali tady to. Takže se tady nějak nespawnou, tak já jsem zase zpátky hodin tu torči, co tady byla. Jasně, teďka tohle to ještě, ho? Ach, pojď. Tady bych jsem klidně dal ten kvarc. Kde ho mám tady? Takto. Takto. A teďka skoupeme tady to. Ježišmarja, tady tady skýní nějaká velká. Jo, já to stejně budu vlastně kopat ještě o jedno, říkám, tady to je jenom taková provizorní místnost, to se pojde mě do prdele, no to je přesně toho, čeho jsem se bál, shit, on než mě něco zabije. Tady to radši zakopu, tak. Tak pojď. Tady teďka odkopu, rychlosti. Prostě to skopeme. Kopeme. Naštěstí to je takhle rychle. Jo, zdálo se mi, že jsem tam pode mnou slyšel zombíka v té kývce, takže... A to jeskyně fakt budu muset prosvítit tady tu. Se nedá, aby tady byla takhle jeskyně neosvícená pode mnou. Tak pojď. Z čeho teďka uděláme? Jasně, já to ještě vlastně musím vykopat o jedno, aby to sedělo do toho mýho designu, co jsem si připravil. Takový design už mám připravený, takže... se nebojte, nekopu takhle naslepo. Já stejně si tady tu místnost ještě budu zvětšovat dokonce. Tak nad tím teďka tak přemýšlím. Shit! Ještě šutit by se mě jako hodili, ty by se tady nemuseli úplně nespawnout. Třeba se mi ještě budou hodit. Co ještě? Tamhle. A je. I tady to trhání mě tak hrozně vadí, jak se to trhá ten obraz. Tak pojď. Rychlosti to dokopeme teda. A to už je osmoc, ale... až na to. Malý skeletoni neexistují, ale šance, že se tam spawnou malý zombík, je tak mizivá, že to nechám tu díru. No, netopě, lidi si to museli slyšet písknout. Ty vole, se buguje iMish. Tak, pojď. A teďka nastává ten problém. Já nemám lávu. Já do toho chtěl zakomponovat lávu, ale lava neexistuje. No i teďka tady nemám, takže tady zatím necháme takto. A jde odkopat ty stěny ještě, že tady na té straně tu stěnu odkopeme. A než to je tak provizorně osvítím na té zemi. A odkopu ty torče rovnou, to jsou tady na té stěně. Tady jsou, tak. Tak. Torče z livestreamu už nejsou, tak. Dobré.
Jo, tady vlastně jak jsem se kopal poprvý. Říkám, tady takovou uděláme nějaký provizorní design, ono. No, provizorně, já jsem si s tím chtěl docela vyhrát, jako já mám takovou představu, jak by to mohlo vypadat, ale jako, jestli se mi to vůbec podaří jako prostě, jak si to představu. A tady jsem ještě nechal torčku. Ona já u sebe nemám žádný dřevo, co? Aby jsem si tady odkládal ty věci. Nemám no, ty já jsem si možná mohl vzít dřevo, aby jsem si tady udělal čestu. Tady jsem si potom teoreticky mohl udělat torč a zatím prosvítit třeba ke konci ještě tady tu jeskyni ke konci dílu. A já mám pocit, že tady ta jeskyně nikam od dál nevede. Radši půl se shiftem, abych tam znovu nezahučel. Jako už se nám to jednou stalo. Oh. Shit. No kurňa, jak je to vysoký. Dobré, tohle si vezmeme. Jau. Já nesnáším štěrk. Krátně to zase zaspamuje inventář. Prdele. Už tohle to. Všechen štěrk a on zrovna musel je tady taká tím bulím, a to se mi snad zdá. Nic aspoň ho využiju na to hrabání tyhle ty díry. Aha, štěrk došel, výborně, že využijeme hlínu. Další materiál, který mě akorát zbytečně překážel. Dobré, co využijeme teďka? Šutry. Takhle. A takhle ty šutry můžou být, protože tam je to stejně. To prdele už tohle ten štěrk, hej. Štěrk mě tady hrozně vadí, to je hrozně. Ještě na lidi, je tolik. Když by aspoň byl nějaký drtek, ale ono ještě tolik navíc. Kam ten, já ten štěrk zahodím. A co tam klidně nespawn, je mi to úplně jedno. Já už nemůžu ani utíkat. No, prosím. Tak jaký uděláme potom ještě nějaký. A no, schody. A no, vlastně teoreticky jsem plánoval, že tam. Ale hoš mi jde. Když tam udělám to, jak se to jmenuje, koleje jsem. Do prdele, ne! Držím shift, vlastně se zaučím, no. Co to? Vylez mi jde. Máme. Jau. Dokonce se enchantovaný má jizo. A on ho dropl, tak to se aspoň pojáme, co tam máme. No. Tak aspoň provizorně, ať se nespawnujou v této blízkosti. Tak, dobrý, stejně už nedošli. Co tam má? Unbreaking 2? Wow. Tam je Unbreaking 2, hustý. Tak to je docela hustý luk, jako. Já vím, že já tady na to mám svým Unbreaking 3, že? No. Jedno, jdeme zpátky nahoru, počkejte, já tady využiju ten štěrk zase. Co nevíde, to zahodíme. Hop, dobré. Takže... Tady bude lava, že tady to stejně můžu zahrabat takhle. Aspoň se nám nerozteče. Hm. Tak. Teďka mi půjčte tyhle ty nedrbriky. Tak a tady uděláme takový menší. Takovou menší průčelní stěnu, ještě tady to. Tak to dobré. Ještě tohle z toho musí zahrabat tu podlahu, jo, když podlahu já bych měl vždycky taky skopat, co? A jasně, já podlahu ještě taky musím skopat, že? To je nevýhoda té jeskyně akorát. Ale teď mi tam trošku osvítí, takže by to už mělo být aspoň trošku v pohodě. Před těmi monstry. No, kopej. Tak, pojď takhle. Skupeme to všechno.
Že i na podlaze budu chtít mít design. A už mám nějakou představu, jak by ten design tam mohl vypadat. Hej, ty mě tady hrozně vadíš, potvoro. Umři. Dobré. Právě mě ten krumpáš, ty vole, jsem ho opravoval, než jsem šel v minulým díle do toho branchmine, jak jsem ho opravoval, už zase, už zbytej, skoro. A to není ten, mám tam ten unbreaking, tak já nevím, že zase rozbitej. Proč už nemá ani půlku. Tak, pojď. Tak, tak. Všechno to skopu a bude to. Už mám dokonce i plný inventář, protože já sbírám, ale ještě ty šutry sbírám ještě. Já bych chtěl říct, že mám plný inventář, že už ani ty šutry sbírám, ale dobře, ještě sbírám. Všechny ty šutry všechny půjdou do výpalny, protože přepáleného šutu moc nemám. Mám hodně kobu, ale přepáleného skoro žádný. No a teď si vědomu, proč jsem dával ty torče. Když stejně je budu zase ničit, aby jsem to tady dal ten design na tu podlahu, takže provizorně na stěny. A to vidím, takže ten design stejně větší části udělám za kamerou. Ejo. Tak pojď takto. A ještě něco je? Ej. Já už tak koukám despawnovat po těch creeperech. No, tak. Tak a tak. A jaká budu ti udělat jako design. Snad se na ten design bude líbit a snad ti to taky vyjde. Jak si představuju. A navíc s výhodou tady toho designu je, že když tu místnost budu zvětšovat, tak ti to vlastně nějak neublíží tomu designu, protože když tak zvětším i design. A hned zjistíte, jak to mám na mysli. Tam je to až dole? Ty fakt, že jo, to se ho despawnout nemusí jako. To se despawnout nemusí, tak. Co je teďka šutry? To. Zase nedrbriky. Jako říkám, torč se mi despawnout nemusí, to ne. Všechny ostatní klidně, ale ta torč ne. Tak. To je jeden okruh a teďka jdeme druhý okruh. A jako prostě bylo okruhy. Kruhy až se to ke středu a jsem zvědavý, který materiál vyjde na ten střed. Kvarc, který jsme natěžili tenkrát v tom díle, když jsme byli v tom nedru, to už je tak nějaká chvíle. Hej, v tom nedru jsme byli někde v říjnu. A on už je únor, ty vole, to letí ten čas. Bylo to, jak jsme tam tenkrát šli do toho nedru a těžili všechno tím se uktačem a teďka, no. Teď je únor, no. A to všechno využívám, co jsme natěžili. Já to mám takový trhaný, když mám 50-60 fps, tak se mi zdá, že se to hrozně trhá ten obrat. Jo, tady to jako nebude. Koukám, že vyjde kvarc. Neprostřed, no, ok. Shit. Hej, to je hrozně, jak se to trhá. Ten obraz. Já tady takhle schválně pustím fps, abyste je mohli sledovat, ale tak. A je to. A kdyby se mi hodili glowstony, který by jsem, no, nedal do prostředu, aby se mi třeba dali do těch rohů, takhle, tak, by jsem dal glowstony nebo RS lampy, to ještě uvidím. Na strop teda plánuju lávu se zasklením a tady po těch stěnách uvidím ještě, no. Jo, tak zatím nadizajnujeme ještě tady, co to, ať to je aspoň tady, ta stěna je nadizajnovaná, tak. Přemýšlím, jak to tady uděláme, jsem se klidně takhle pokračoval s tím kvarcem dolů. Tady kvarc a tady nedrbriky. A tady je holo, takže jo, vím, že takhle to být nemůže. Ten si myslím, že to takhle budu moc zaplnit a ono prd. Takže nedrbriky, šup. A je to aspoň trošku takový stejný, když odstraním tu torči a dám ji třeba na zem. Co? To asi vypnu, ať mě to nepřekáží, je to takový aspoň trošku to vypadá. Schválně mi napište, co si tady o tom myslíte. Tady bych sem třeba dal ploty tady. Tady bych sem klidně teďka dal ploty tady na ty dva bloky.
Jsem. No a koukám, že to tam muselo kopat ještě o jednu tu stěnu. Kolik mám natočeno 21 minut na stopkách, jenomže tam, jak jsem to zapomněl pustit, takže to bude mnohem víc, čili... Já lidi, možná udělám střih a ještě vám teďka za vteřinu to pro vás bude, pro mě to bude třeba za hodinu, vám ukážu, jak jsem to tady nadizajnoval, nebo uvidím ještě. Tak, čili... Já se s váma pro zatím rozloučím a uvidím, jestli vám ten design ukážu v příštím díle, nebo jestli vám ho ukážu teďka ve střihu a... Zase někdy a zase třeba za tu chvíli. Ahoj.
Tak jo, já vám děkuji za shrnutí, doufám, že se vám tady ten díl líbil, omlouvám se, že to bylo malinko delší, ale díky těm prostředům se to trošku natáhlo, čili já vám tady ještě jednou děkuji za shrnutí, vidíte, skoro to něco spawnují, většinou takhle po dvou nebo po třech a já s váma teda právě překloučím, ještě vám teďka ukážu, jak to tady vypadá, doufám, že se vám ty prostředy líbily, jak jsem to udělal, těma prostředama, prostředama, takže, tak, takže tady takhle jsem to uzavřel, tady potom ten výlez ven. Takhle jsem to nadizajnoval, tady mám ještě nějaký věci. To se odnesu za kameru už. Tak jo, tady je to schodiště, který jsem vlastně dělal už na konec to designování. Tak jo. Tak já si to malinko zesílím. Ej, takhle jsem to nadizajnoval, tady teda potom budou to koleje, takhle tři žilky z toho, ty koleje budou tady na tom prostředním bloku a povede to až domů, ještě se uvidí, kde to nástupiště udělám, ale bude to celou dobu takhle pod zemí. Tak jo, tady takhle, tady vidíte, že už dokonce je vlastně nějaký loot je, no to vlastně mělo výhodu, že jakmile jsem tady designoval, jak oni se tady celou dobu spawnovali. Nejtěžší bylo fakt udělat tady tu lávu na tom stropě, to bylo nejtěžší, tady to jsem měl udělat, že to takhle stejka, to není nějaký nový zdroj, to je jenom, že to takhle stejka. Říkám, že tady mám ještě díru, že to budu muset odspat. A, tady to je dobrý. Tak, a na tom stropě to bylo fakt nejtěžší, tam tu lávu dá. Vlastně je to ta tekoucí láva, že tady to takhle, kde tady myslím blok, takhle to teče, teče a tady to stejká dolů. Tak, já doufám, že se vám to také líbí, ten design je to trošku jiný, než jste u mě zvyklí, ale za to moc nevadí. Tak, takže tady zase uklidíme. Vidíte, už tady mám skoro 100 kosti a 58 šípů. A to rovnou vezmu a tady to si odnesu a nechám tady akorát tohleto. Já si se spawnuli? No jasně. Akorát že tam ještě časem dám hopry. Tak a pojď tady šutry. Takže teda, silkačně skoro tu chází, no, ten Fortune ten mě už skoro odešel, jsem musel to zanít za ten silkač. Tak já se tady ještě vrátím domů, že pokud ještě jednou byste někdo chtěl, tak tady máte souřadnice, kde ten spawner máte a je to tady ta díra dolů. A tam ho najdete. Pervy nějaký mám? Jo, musím to teleportovat. Tyvo, to je hluboko. Aby aspoň teďka jsem spadnul do vody. Už nám mohlo skočit do té vody rovnou, ale to už je jedno. Jo, takže tak. A vlastně tam už vidíte ten můj velký strom vzadu, takže ještě jste to ani nějak daleko. Mě by mě zajímalo, co je tady to, ale to je jedno. Tak. Tak se ještě podívat na něco. Tak se chcem ještě pátat na ten kopec, jo, mě něco zajímalo. OK, dobrý, jdeme. Jdeme domů už. Utíkej. Proč nechceš utíkat? 22. Už to ukončíme, možná už nedochází místo na disku, je to dosti klidně možný. Jsem ještě před chvilkou dotočil Until Dawn, další část, druhou, v tom posledním díle, takže shit. OK. Tady si naberu perly, inventář si uklidím už za kamerou, je to se stále s těma logama stejně ani Eda. Akva. Tak jo, ukončíme to teda, tady nahoře ještě. Teď jsem to chtěl ukončit původně u té skeleton farmy, že vám to ještě ukážu finální výsledek, ale akva, jsem se rozhodl, že zachováme tradici. Začínali jsme ten díl tady, tak ho tady ukončíme. No rozhodně. Tak jo, či já vám ještě teda jednou poděkuji za shrnutí, už asi po třetí, doufám, že se vám tady to video líbilo, doufám, že se vám teda líbí ten design, jak jsem tam nadizajnoval tu skeleton farmu, no. Chtěli jsme to teda za jeden díl, což mě docela překvapilo, ale dobrá sluníčko. Ale to je jedno, tak jo.
No, zase někdy u dalšího dílu z mojí nekonečné série. Ahoj.